Po 8 kilometrech putování směrem na jih od Jihlavy se ocitnete ve Výlanci. Obec byla založena na levém břehu říčky Jihlávky už kolem roku 1240. První písemná zpráva pochází z roku 1327. Na návrší uprostřed hřbitova, obklopený kamennou zdí, vás zaujme jednolodní kostel zasvěcený Jakubovi Většímu. Jeho historie sahá do počátku 13. století. Ať už přijedete do Výlance z jakékoliv světové strany, kostelní věž v západním průčelí nepřehlédnete. Co dále stojí v obci za vidění? Například starobylá mlýnice bývalého vodního mlýna. Prostory jsou dnes předělány na hotel a restauraci. Zde si mohou například cyklisté odpočinout po dlouhém výletě, aby v zápětí nebo až druhého dne opět pokračovali po některé z cyklostezek, které Výlancem procházejí. Rybníček s leknínem plujícím na čiré hladině uprostřed rozlehlé návsi. Na břehu kostelíček. Celá scenérie obklopena malebnými chalupami. Ti z vás, kteří již navštívili Rosice, pouhých 5 kilometrů východně od Výlance, jistě vědí, o čem mluvím. Takový pohled můžete zažít na dalším z výletů. Co by kamenem dohodil směrem na západ, leží vesnička Loučky. Budete-li mít štěstí a přijedete za teplého letního večera, můžete být svědky netradičního divadelního představení. Scény vám po vodní hladině přivezou herci ze souboru Tape. A to opravdu stojí za zhlédnutí.